lidí, top 10 fejky, to nejlepší z internetu do 2 minut. Vítejte u dalších 2 minut, tentokráte s těmi nejděsivějšími svalovci, kteří se stali legendami. Jean-Pierre Fuchs vtrhl do světa profesionálních kulturistů už v roce 1996 pátým místem v kulturistické soutěži Arnold Classic. Bohužel na místo postupného zlepšování se tenhle obrovitý a usměvavý Švýcar měnil v neforemného kulturistu s obrovským břichem a v roce 2002 si přetrhal šlachy na obou kolenech, když se snažil udělat dřep s 300 kg. Na soutěžní pódia se už pak nikdy nepostavil. Muž se jménem, kterému se spousta Čechů zasměje, tedy než uvidí jeho majitele, zní Nasser El Sonbaty. Tenhle borec získal titul magistra z historie, politických věd a sociologie a mluvil plynule 7 jazyky. Víc než duševnoho ale zajímalo spíš fyzično, a tak v roce 1983 začal s kulturistikou. Vyhrál spoustu soutěží, jako třeba Grand Prix v Česku nebo ve Švýcarsku. Bohužel klidného stáří se nedočkal a zemřel ve svých 48 letech ve spánku. Paul Dillet, 52-letý obr s výrazným poznávacím znakem, přehnaně vystouplými žílami na hrudníku a na ramenech, byl jedním z radikálních uživatelů dopingu. Známý byl ale i jinou věcí. V roce 1994 dostal na soutěži Arnold Classic kseč do celého těla a musel být odnesen. Ronnie Coleman, nejtěžší vítěz Mr. Olympia v historii. Nakonec tuhle soutěž vyhrál celkem 8krát. 140 kg těžký obr opustil svět profesionální kulturistiky v roce 2007 hlavně kvůli problémům s opotřebením pohybového aparátu. Občas byl viděný dokonce i na vozíku. Markus Rühl je nejúspěšnějším německým profesionálem. I on se zaměřoval na svaly, se kterými chtěl vyhrávat, ale s prvními příčkami měl vždy smůlu. Několikrát chtěl končit s kariérou, což taky nakonec udělal. Zdravotní problémy by navíc další kariéru mohly ohrožovat. Pro dnešek všechno. Cvičení zdar a nezapomeňte na palce a odběry. Příště zase u 2 minut, s tím nejčus.